Najít klid a pohodu v dnešním urychleném světě může být opravdu problém. Tady v Olomouci se rozhodli pro instalaci kamen Carina FG. Tím ten klid našli. Rozsah výkonu kamen Carina je 4 až 7 kW. Pro udržování tepelné pohody naprostý ideál. Velká prosklená plocha, žádný rušivý element, prostě jenom pohled do ohně a praskání polan. Všechny naše kamna, včetně kamen Carina, jsou připravené na centrální přívod vzduchu. To pro vás znamená, že si nevysáváte teplý vzduch, který jste si zrovna vytopili. Kamna Carina ve skleněné variantě mají spodní šuplík se systémem push-pull. Chytré a elegantní řešení. Ovladač přívodu vzduchu je integrovaný za šuplíkem. Ovládání je opravdu jednoduché. Doleva, doprava a máte zregulováno. Z kamny Carina opravdu nešlápnete vedle. Ať už máte novostavbu, starší domek či chajdu, tento design se hodí opravdu všude.